Pouťový program nabídl jarmark, koncerty, projížďky veterány a nově prohlídku vily v parku. 120 dětí si užilo příměstský tábor ve skautském centru. Oprava rozvodu na krytém bazénu je dokončena. Na mezinárodním turnaji v Metané se sešlo 11 týmů. Z té výročí včelařské organizace v Kopřivnici dokumentuje výstava na fojtství. Koncert kapely Perutě završil letošní prázdninovou sérii aktivit pro mládež Někdo ven. Na Vitřkovickém triatlonu se vybralo 17 000 korun pro dětské centrum Motýlek. Úvodní přehled událostí zahájil nové vydání Kopřivnického magazínu. Vážení diváci, vítám vás u obrazovek a doplním i další témata, kterým se dnes budeme věnovat. Například zamíříme do Vlčevického kostela na svěcení nového oltáře a do mniší na letní slavnosti. V aktualitách z kabelové televize vás pozveme na festival medu a písničky se soutěží o medové ceny. Starosta odpoví další dva divácké dotazy a poté vás pozveme na nové výstavy, které byly otevřeny o prázdninách. Nebude chybět pestrý sportovní přehled a v závěru sestřih reportáží, které jsme odvysílali v srpnu před 15 lety. S první reportáží se přesuneme do centra města. Tradiční bartolomějská pouť patří neodmyslitelně ke konci léta v Kopřivnici. Pouťový program letos nabídl tradiční jarmark, koncerty, kolotoče, projíždky veterány a nově i prohlídku Ringhoferovy vily v parku. V Kopřivnici je pouťové veselí spojeno se svátkem svatého Bartoloměje 24. srpna, kterému je zasvěcen místní kostel. Letos město ožilo kulturním programem a zábavou 24. a 25. srpna. Stejně jako každým rokem bylo centrum města a část ulice Štefánikovy zaplněno atrakcemi, které k pouťovému programu neodmyslitelně patří. Pouťové dění doplnil jarmark v sadu Edvarda Beneše, který nabídl ručně vyráběné šperky, výrobky ze dřeva, keramiku, přírodní kosmetiku, textilní dekorace a ručně šité oblečení, pískování, hry a další výrobky. Vyhrával tu k poslechu kapela Poštár a pro děti byly připraveny pohádky. V sobotu před kulturním domem odstartoval bartolomějský večer, kde se v režii kulturního domu představili čtyři kapely. Domácí Kis, kutnohorský muzikant Petr Štolba, známý coby pekař. Kapela Davida Krause nabídla atraktivní pódiovou show a o závěr večera se postarala česká klubová kapela 100 zvířat. Velký úspěch letos opět sklidili pouťové výšky veteránů. Před Medical Centrem bylo i letos připraveno improvizované depo, kde pro milovníky tatrovek byla připravena 4 nablízkaná autíčka členů Tatra Veterán Car Clubu. Svezlo se v nich přes 300 zájemců. Nejvíce pasažérů mělo zájem o Tatru 12, o otevřenou Tatru 3052, ale stranou nezůstala ani podstatně mladší 603 či 613. V neděli mohli návštěvníci Kopřivnické pouti navštívit rekonstruovanou Ringhoferovu vilu v parku Edvarda Beneše. Objekt po roce získal hlavní cenu v letošním ročníku soutěže Stavba Moravskoslezského kraje. Je přístupný při vítání občánků, slavnostních aktech a svatebních obřadech. Tentokrát byl otevřen celou neděli. Nabídku k prohlídce využilo na 550 lidí. Skautské centrum Vanajvan o prázdninách doslova praskalo ve švech. Kapacita byla díky táborníkům naplněna až po okraj. Tradičně se tu konaly 3 příměstské tábory. Kromě nich tu ale prostor pro dovádění našli i předškoláci. Příměstská týdenní skautská školka byla novinkou již v loňském roce. Skauti na ní získali peníze prostřednictvím místní akční skupiny na 3 roky. Pro letošní druhý ročník bylo připraveno 6 turnusů. Příměstské tábory jsou podpořené z operačního programu Zaměstnanost. Získali jsme grant na 3 roky a díky tomu můžeme každé léto uspořádat 6 příměstských táborů, které jsou pro děti od 5 do 9 let. Organizátoři pro realizaci převzali formát skautské školky. Rodiče mohli přivést děti na tábor od 6 do 7:30. Program byl připraven od pondělí do pátku vždy až do 16. hodiny, a to za každého počasí. Rodiče se o děti nemuseli bát. 20 dětí měl vždy na starost zkušený vedoucí a 2 až 3 asistenti. Pro děti byla připravena spousta her, objevování místní přírody a plno nových kamarádů. Program jednotlivých turnusů byl zarámován celotáborovou hrou. Každý ten turnus vede někdo jiný, takže každý ten turnus má úplně jiný program. Jenom namátkou letos byly, jak vycvičit draka, pak typická vyzkoušení si skautských činností, pak tady byl program divočina, program indiáni. Vždycky je tady někdo, aspoň jeden zkušený pedagog nebo vysloužilec z našeho skautského oddílu, a někdy jsou tady 3 a někdy pomáhají naši skauti jako ostřílení vedoucí.
A každý turnus byl navíc okořeněn zajímavou návštěvou. S velkým ohlasem u dětí se setkala beseda s pejskaři, návštěva dinoparku či setkání s členy Novojčínského spolku nevidomých. Příští rok máme poslední a určitě budeme dotazovat rodiče, jestli by chtěli i nadále v tom pokračovat, ale to už nebude s podporou Evropské unie, takže to bude za poněkud jiných finančních podmínek. Společnost Comterm v areálu místní teplárny zrekonstruovala stěžejní turbogenerátor. Díky zateplování budov ve městě a zefektivnění výroby v areálu Tatry dodávky tepla v průběhu let klesaly a původní turbogenerátor byl předimenzovaný. Byl proto instalován repasovaný, který díky účinnosti a efektivnějšímu nasazení vyrábí dokonce více elektřiny než ten předchozí. Kopřivnická automobilka letos v srpnu získala další zakázku na dodávku nákladních vozů pro českou armádu. Ministerstvo obrany nakoupí v příštích dvou letech celkem 71 nákladních vozidel Tatra za více než 500 milionů korun. Česká armáda v současné době využívá více než 3000 vozů značky Tatra v různých modifikacích. Velkou zakázku v hodnotě přes 1 miliardu korun plní kopřivnická společnost pro jordánského zákazníka. Dalším významným trhem, kde Tatra Trucks se svými vojenskými vozidly uspěla, je Turecko. Město Kopřivnice bude ve středu 4. září od 13 do 17 hodin prodávat nepotřebný majetek umístěný v bývalém denním stacionáři Kopretina ve Vlčovicích. Jedná se zejména o skříně, skříňky, židle, stoly, regály, odkládací panely a podobně. Vše v minimálních zůstatkových cenách. Čtyři lekce s předporodní tématikou pro nastávající maminky v Kopřivnici začínají 4. září a konají se v rodinném centru Heidi každou středu od 16 do 18 hodin. Budoucí maminky tu získají nejen kompletní informace o porodu, ale i cenné rady od novorozenecké sestry k problematice kojení. Během kurzu se také naučí techniku dýchání, zacvičí si těhotenskou jogu a navštíví porodní oddělení. Město Kopřivnice aktuálně nabízí dva byty o velikosti 1+2 za podmínky přistoupení k dluhu, a to na ulici Obránců míru. Nabídka je určena stávajícím nájemcům městských bytů a musí se jednat o pár mající v péči alespoň jedno nezletilé dítě nebo osamocený rodič s minimálně 2 nezletilými dětmi. Vyplněná přihláška se odevzdává v neprůhledné a zapečetěné obálce nejpozději do 4. září do 16 hodin na radnici na oddělení bytové správy. Město Kopřivnice zve na turisticko-poznávací zájezd z programu Aktivní senior do Moravské Třebové a na Bouzov ve středu 11. září. Na programu je prohlídka měst a zámku a výlet na rozhlednu. Přihlášky zájemců přijímá od čtvrtku 29. srpna Pavla Zrunková na městském úřadě. Zájezd je financován v rámci dotačního programu na podporu zdravého stárnutí v Moravskoslezském kraji pro rok 2019. Několikaletá obnova Vlčovického kostela byla symbolicky ukončena v sobotu 17. srpna slavností posvěcení nového obětního stolu a ambonu. Od roku 2011 se svatostánek ve Vlčovicích dočkal opravy varhan, fasády, střechy i interiéru, vyměnila se báně na zvonici, byly instalovány nové vitráže a aktuálně se v něm nachází i několik kousků moderního výtvarného umění. Celý prostor byl podle faráře očištěn, opticky se zvětšil, přesto všichni lidé tyto změny v nejstarší sakrální stavbě na území našeho města hned nepřijali a někteří si postupně zvykají. Ve zcela zaplněném objektu si nenechalo výjimečnou událost ujít mnoho lidí. Generální vikář a pomocný biskup ostravsko-opavské diecéze Martin David vedl celý obřad. Při němž v průběhu hodiny a půl nový oltář pomazal křižmem, okouřil kadidlem a následně poprvé použil při eucharistii. Pískovcový oltářní stůl, jehož autorem je malíř a grafik Milivoj Husák, se nachází v presbytáři společně s ambonem, tedy řečnickým pultíkem, u kterého je během mší přečítáno slovo Boží. Nově v kostele lidé uvidí za oltářem bílý dřevěný kříž či svatostánek, ve kterém se uchovávají hostie.
Kněžiště bylo vybaveno novými lavicemi a součástí objektu je i relikviář s ostatky svatých. Po obřadu proběhlo na faře malé pohoštění a lidé se loučili s Romanem Macurou, který ve vlčovické farnosti působil od roku 2010. Ten nejen při zvelebování kostela odvedl kus práce a nyní odchází na nové působiště do Frýdlantu nad Ostravicí. S blížícím se koncem prázdnin odebírali pracovníci krajské hygienické stanice v Ostravě vzorky vody z povrchových vod užívaných ke koupání na Novočínsku. 23. srpna se jednalo o nádrže Větřkovice, Kacabaja v Hoclavicích a údolí Mladých v Bílovci. Dobrou zprávou je, že na všech lokalitách je voda stále v pořádku a koupání je tak ze zdravotního hlediska bezpečné. V rámci Moravskoslezského kraje bylo letos sledováno 23 koupacích míst už od 13. května. Hodnocení zohledňuje jak smyslově postižitelné ukazatele jakosti vody, jako znečistění odpadky a přírodní znečistění, tak výsledky mikrobiologických, biologických a chemických laboratorních analýz. Na základě těchto výsledků je pak voda zařazena do jedné z pěti jakostních kategorií a označena příslušným symbolem. Na Větřkovicích byla po celou letní sezónu voda v pořádku. Aktuální informace o kvalitě vody jsou průběžně zveřejňovány na webových stránkách hygienické stanice Moravskoslezského kraje a rovněž na informačních tabulích umístěných v blízkosti jednotlivých koupacích míst. V pondělí byl po rekonstrukci opět otevřen krytý bazén. V průběhu prázdnin tu proběhly opravné práce na technologii vypouštění. Ty byly zahájeny už v červnu, aby mohly být dodrženy všechny stavební postupy. Bylo potřeba opravit zastaralou technologii vypouštění umístěnou pod vanou. Docházelo tu k úniku vody. Staré cirkulační potrubí bylo nahrazeno novým. Následovalo položení dlažby. Oprava přišla zhruba na 2 miliony korun. Pro veřejnost bude provoz krytého bazénu zahájen v úterý 3. září. Místní část mniši už po 6. užila letními slavnostmi. Bohatý program pro celou rodinu připravila 17. srpna osvětová beseda mniší ve spolupráci s místní komisí a spolky za podpory města Kopřivnice a vstup na slavnosti byl opět zdarma. Po dopolední sportovní části bylo v poledne připraveno vystoupení dechového tria a poté vystoupení Jakuba Pustky s harmonikou. Po celý den bylo zajištěno občerstvení a řada doprovodných aktivit, jako aquazorbing či nafukovací hrad. Na slavnostech si nejen děti mohly vyzkoušet, jaké je to tvořit si obrázek pomocí písku, šablony a vlastní představivosti. Nadšenci RC modelu aut pod hlavičkou DNR Arena připravili pro kluky i holky offroadovou dráhu. Jejich modely se nezastavily a prokázali svou houževnatost a odolnost. Od 16 hodin hrá k poslechu Alfa Band, který se dá pro obyvatele mniší označit jako domácí kapela. Neboť z této místní části pochází Alois Hrnčárek, manažer a saxofonista. Sedmičlenná kapela, včetně tříčlenné dechové sekce a se zpěvačkou odehráli 45-minutový set známých českých i zahraničních písní. V pauze poté začali na fotbalovém hřišti turnaje v minifotbalu a v průběhu jejich konání opět ožilo hlavní pódium, když s Alfabandem přišel populární bavič a zpěvák Vladimír Hron. Právě ten byl hlavní hvězdou programu letních slavností. Už v roce 2018 Vladimír Hron s touto kapelou vystupoval v Kopřivnickém kulturním domě a letos spolu odehráli již tři akce. Na místní kapele, kde občas hostuje, oceňuje, že jsou v ní staří hudebníci, kteří dělají muziku již dlouho a zároveň jsou v ní i mladí a draví členové. Hudební program letního večera uzavřel Copper Rock. Dnes pro vás máme i zprávy z okolí. Nejprve se vydáme do Štramberku na mezinárodní turnaj v Metané a pak vás pozveme do Příbora, do muzejní školy. Sokol Štramberk je jediný klub v Moravskoslezském kraji, který hraje ligovou Metanou. Často se účastní turnajů v Rakousku a v Německu. Tentokrát své soupeře pozvali do svého působiště na zrekonstruované domácí hřiště. Metaná je sport zaměřený na přesnost, provozovaný především v Bavorsku, Tyrolsku a Švýcarsku. Podobá se curlingu, ale místo kamenů se provozuje s kotouči o průměru 30 cm a váze okolo 3 kg, opatřenými dlouhým držadlem. V Československu se metaná začala hrát v roce 1964. Ve Štramberku je domácím sportem už 7 let. Metaná je sport a skoro společenská zábava podobná curlingu nebo petangu. V podstatě hraje se, že se hážou takzvané kameny nebo kotouče na cíl a je to hra stará 700 let.
curling vlastně daleko, daleko mladší. Když si to hráli na Alpských jezerech, na zamrzlých Alpských jezerech v Rakousku, v Německu, ve Švýcarsku, kde je to dodnes populární, ale díky technologiím se to dneska hraje na asfaltě, který je dostupnější než ledová plocha. Šestý ročník mezinárodního poháru v metané na asfaltu ve Štramberku se konal v sobotu 24. srpna. Turnaj předcházel úklid a zametání plochy a pečlivá příprava herních drah. V den D turnaj zahájil náměstek hejtmana Moravskoslezského kraje Jiří Navrátil. Jsou tady čtyři zahraniční, tři z Rakouska, jeden z Německa. Je tady z první ligy budějovický tým a dva přerovské týmy a čtyři místní štramberské, takže 11 týmů. A hrajeme na 6-5 drahách, vlastně na dvou hřištích, na novém a na starém u školy. Za krásného počasí a v decentní divácké atmosféře se odehrálo systémem každý s každým 55 utkání. Opět nenašlo přemožitele družstvo z rakouského Mistelbachu a po čtvrté za sebou vyhrálo Štramberský pohár, největší turnaj na Moravě. Nejlepší z místních týmů byl jediný čistě ženský tým Štramberk ženy na krásném 6. místě. Muzeum Novojičínska a město Příbor zvou zájemce do muzejní školy, a to nejen seniory od 23. září do 2. prosince. Každý týden budou připraveny přednášky zaměřené na téma z oboru historie, archeologie, národopisu, biologie a ochrany kulturního i přírodního dědictví. Odbornost jednotlivých přednášek garantují pracovníci Muzea Novojičínska. Podzimní soubor 11 přednášek bude probíhat každé pondělí v konferenčním sále piaristického kláštera od 9 hodin. Přihlášky přijímá Příborské muzeum od pondělí 2. září. V kulturním bloku navštívíme dvě výstavy, a to Argentum v Valašském muzeu a včelařskou výstavu na fojctví, kterou ukončí festival Medu a písničky. Následuje závěrečný koncert Tábora malované písničky a ukončení letního projektu Někdo ven a koncertem s Milanem Peroutkou a jeho kapelou Perutě. Nejprve se vydáme do Valašského muzea. Už od 8. srpna je připravena k prohlídce výstava, která netradičně spojuje dvě tradiční umělecké disciplíny – šperkařství a fotografii. Na výstavě Argentum představují své práce šperkařka Marta Švajdová a fotograf Dalibor Kvita. Výstavu nazvali podle společného materiálu Stříbra Argentum. Část expozice tvoří samostatné práce obou umělců, třetí díl výstavy je společný. Kvitovy fotografie doplňují šperkařské detaily. Dalibor Kvita již několikrát na fojctví vystavoval a také vedl workshop dnes již zapomenutých fotografických technik. Momentálně se věnuje starým technikám a jeho díla vznikají náročným kolodiovým procesem. Místní rodačka Marta Švajdová žije a tvoří v Turnově, kde má svou dílnu. Tvorbě se zaměřuje na výrobu originálních a malosériových šperků ze zlata, stříbra, drahých kamenů i méně tradičních materiálů. Na svém kontě má už několik výstav, ale na Moravě své práce takto společně prezentuje poprvé. Výstavu si zájemci mohou prohlédnout do 15. září. V podkrovních prostorách Muzea fojctví se v pátek 9. srpna konala vernisáž přibližující 100 let včelařského spolku v Kopřivnici. Sešli se na ní pracovníci muzea a spolupořádající včelaři, zástupci místní radnice a Českého svazu včelařů z Nového Jičína a další hosté. Historického úvodu se ujal kurátor muzea Ondřej Šálek. Připomněl, že k založení spolku došlo dne 9. ledna roku 1919 na ustavující schůzi, která se konala v hostinci u Hajsigu, v současné době známém jako restaurace pod Kaštany. Poté krátce přiblížil činnost i aktivity našich včelařů předseda místní organizace Oldřich Němec a poděkování za realizaci akcí a popularizaci práce se včelství přidala místostarostka Dagmar Rysová. Výstava se snaží nabídnout ucelený pohled na práci a život včelařů, proto jsou k vidění předměty, které včelaři používali, věci, korespondence či dobové plakáty. Některé předměty vyvolávaly zvědavost a tak měli hosté možnost se ptát odborníků, k čemu sloužili a jak se s nimi pracovalo. V rámci vernisáže měli návštěvníci možnost zhlédnout ukázku z dokumentu o místních včelařích. Nový snímek připravil Miroslav Hofman a celý film bude mít premiéru na festivalu Medu a písničky, který proběhne ve dnech 5. až 7. září v areálu Muzea fojctví a v části hřiště základní školy Alšovy. Festivalem vyvrcholí vzpomínkové akce ke stému výročí a také ukončí tuto výstavu. Páteční koncert Milana Peroutky 23. srpna na prostranství před kulturním domem nebyl pouťovým programem. Koncert byl vyvrcholením celoprázdninového projektu pro náctileté Někdo ven.
Bezva nápad na prázdniny vznikl v Kopřivnici už před 4 lety, kdy město poprvé zavalalo na náctileté stylově Někdo ven? A předložilo seriál akcí, kde bylo možno nenudit se doma a vyzkoušet zajímavé aktivity, do kterých se nelze jen tak zapojit někde na ulici. A projekt uspěl. Ti, co nemají o prázdninách mimoměstský program, rádi využívají čtvrteční tematické nabídky místních sportovních klubů a sdružení. Propagaci zajišťuje Facebook. Letošní pátý ročník patřil k těm nejvíce navštíveným a mezi dětmi i teenagery byly rozdány stovky náramků za účasti na jednotlivých akcích. Novinkou letos bylo setkání při volejbalu. Desatero aktivit v průběhu prázdnin bylo zdarma, stejně jako závěrečný koncert, na kterém Milan Peroutka a jeho kapela Perutě bavili stovky návštěvníků. Ve sportovní části se nejprve podíváme na zahájení fotbalové sezóny. Poté zamíříme na tradiční mezinárodní volejbalový turnaj a přesuneme se k naší nádrži, kde se konal 10. ročník Větřkovického triatlonu. Nebudou chybět i další výsledky či úspěchy našich sportovců, klubů a spolků. Začínáme fotbalem. V kopřivnickém týmu došlo ke změně na pozici trenéra. Svatopluka Chrobáka vystřídal Radomír Kalich a po třech kolech jsou naši muži na třetím místě v tabulce. Ke změnám došlo i v samotném kádru. Z kopřivnického týmu přestoupili do Štramberku Miroslav Košárek, Radek Hanzelka a Radek Petráš. Zpět do Kopřivnice se vrátil David Kučera, Martin Marák a Daniel Hruška. Z dorostu posílil mužský celek Šimon Schindler, Martin Pítr, Filip Kudělka, Petr Marek a Jonáš Holub. A další posilově i Marek Chalupa. V prvním domácím duelu nastoupili Kopřivničané proti Spálovu a i když byl začátek hry velmi opatrný, sebevědomí našeho týmu rostlo a hra se stabilizovala. Přesto už v 17. minutě nazbírali domácí 3 žluté karty. První větší brankovou šanci neproměnil Olendr, když nastřelil břevno. Další šanci měli Závodný s Kudělkou a ten se nakonec po levé straně prosadil ve 33. minutě. Těsně před koncem prvního poločasu dostal domácí do dvoubrankového vedení Olendr. Ve druhém poločase naši hráči dominovali a byli na hřišti lepším týmem. V 61. minutě navýšil na 3-0 Kinert a v 81. minutě po individuální akci střídající Dočkalík. Muži z místní části na domácím hřišti také bodovali a připsali si 3 body za výhru nad Slavojem Jeseník nad Odrou. Také ve druhém zápase sezóny se Kopřivničanům dařilo. Po bezbrankové polovině hry dostali do brány tiché 2 góly a domácí zvládli odpovědět jedinou brankou. Naši tak přetrhli šňůru porážek s tímto týmem. Muži z místní části remizovali se Spálovem 2-2. Ve čtvrtém kole zaznamenal náš tým porážku na hřišti Skotnického celku 1-0. Fotbalový klub Vlčovice Nižší prohrál 2-3 na domácí půdě s Tichou. Po 3 odehraných kolech drží Kopřivničané v tabulce 3. místo a muži z místní části jsou na 7. místě. V dalším kole čeká místní fotbalové fanoušky domácí derby. Na hřišti pod internáty proti sobě nastoupí 31. srpna FC Kopřivnice proti týmu FC Vlčovice Nižší. V úvodu tradičního turnaje byli připomenuti členové klubu, kteří se letos dožívají jubilea. Těmi jsou dlouholetí trenéři Adolf Cochlar a Josef Socha. Turnaje se celkově zúčastnilo 12 družstev a zahájili jej zápasy mužů, rozdělených do 2 skupin. S celkem 9 mužských celků si v zápase útěchy o 7. až 8. místo zahráli členové týmu z Markréningenu, města na jihozápadě Německa, s nímž kopřivnický klub udržuje přátelství již od roku 1988. Vyhráli 2-1 nad Old Boys a Němci pak na turnaj obsadili 7. místo. Dalším zápasem útěchy bylo umístění na 5. až 6. místě. Kopřivnice podlehla těsně VŠB, která obsadila 5. místo. Ve finálové skupině proti sobě nastoupili Novíčín a Tetas. Novíčín postoupil do finále s týmem Dneska by to šlo, který si poradil se Štramberkem 2-1. Ve finále Novíčín opět uspěl a vyhrál letošní turnaj. V boji o 3. místo uspěl Štramberk. Ze 3 ženských týmů se nejvíce dařilo Novému Jičínu. 2. místo obsadili Štramberačky a bronz a zároveň poslední pozici hráčky z Kozlovic. Okolí Větřkovické Hrádze se stalo dějištěm 10. ročníku Větřkovického triatlonu. A že je to akce zajímavá a umí přilákat jak profíky či poloprofíky, ale především amatérské sportovce, svědčí rostoucí účast. Byla to, řekněme, rekordní účast. Díky počasí sešlo se víceméně 175 závodníků, v tom bylo asi nějakých 35 štafet, takže jakoby opravdu kapacita letos byla překročena, protože si vždycky říkáme, že těch 150 lidí je takový strop. Ale zvládli jsme to, ustáli jsme to, bylo to víceméně bez žádného úrazu, takže jakoby povedené. Triatlon je prostě klasika, 3 disciplíny, plavání, kolo, běh.
Plavání se snažíme, i když přehrada letos trošku méně vody, ale i přesto jsme natáhli trasu na nějakých těch 600 metrů zhruba. Kolo máme již tradičně, trasa je víceméně posledních 5-6 ročníků téměř stejná. Čítá 20 km, jsou to dva okruhy po 10 km, kde ženy hobby jedou jenom jedno okruh, taktéž žáci také jenom jeden okruh, aby to jaksi stíhali, a je ten okruh celkem náročný. Poslední disciplínou je běh. Ten vedl kolem přehrady na hůrku, takže opět byl náročnější a v terénu. V závěru se vybíhalo po schodech na hráz. Do cíle dorazilo včetně tříčlenných štafet celkem 173 závodníků, z toho bylo 9 dětí a 15 žen v kategorii hobby a 15 žen v hlavním závodě. Štafet bylo 39, z toho 8 jich sestavili manželé Kvitovi ze svých přátel a lidí, kteří k ním chodí cvičit. Kategorii žatstvo vyhrál na Větřkovickém triatlonu Štěpán Surma, reprezentující LSK Frýdek Místek. Druhé místo obsadila z kopřivnického sportovního klubu Nikola Chovanečková a třetí její klubový kolega Štěpán Brugr. Kategorii žen ovládla Veronika Rosová z Nového Jičína. Ze stejného města Aneta Pivoňková byla v cíli druhá a na třetím místě skončila Adéla Veselá. V hlavním závodě zvítězil Filip Hanslián v čase 1 hodina, 29 minut a 22 vteřin. S dvouminutovou ztrátou za vítězem skončil na druhém místě Jakub Boček a bronz bral Vojtěch Pospíšilík. Bohatě obsazenou kategorii štafet vyhrál se skvělým časem hodina 18 minut a 25 vteřin ŠTD tým ve složení Šupa, Tekula a Dobijáš. Po 8 minutách do cíle doběhla Lenka Kvitová, která v Q-týmu 1 s Vilčkovou a Petrášem obsadila druhé místo. Třetí místo vybojoval tým ve složení Sochor, Ambros a Sochor. Větřkovický triatlon měl opět charitativní rozměr. Tentokrát se vybírali peníze na dětské centrum Motýlek. Celkově se vybralo 17 000 korun. Soutěžící osobně přispěli necelými 10 tisíci a organizátoři do uvedené částky doplatili ze startovného. Přispělo se na nákup speciálního komunikátoru. Tady toto vlastně se nám teď podařilo získat, ale samozřejmě je to velice drahá záležitost, takže se snažíme sehnat co nejvíce peněz. Část jsme dostali z ministerstva školství, ale nebylo to všechno. A ten zbytek jsme rádi teda, že jste nám pomohli, že jste nám přispěli a opravdu jste přispěli na dobrou věc. Kdybych o to někoho více zajímalo, můžete k nám přijít, přijďte se podívat, jak tento přístroj slouží, a uvidíte, že opravdu slouží velice dobře pro děti, které nemohou komunikovat, a je to opravdu zajímavé, že pouze očním kontaktem se taky dokáže komunikovat. Takže ještě jednou všem a velice děkuju. V Ostravě se konalo 25. srpna čtvrté kolo druhé ligy žen a kopřivnický tým v něm potvrdil zisk druhého místa s rekordním ziskem 124 bodů. Stříbro naše závodnice posunulo do baráže o první ligu, které se uskuteční 31. srpna v Břeclavi. Nejvíce bodů klubu opět připsala Mia Švarcerová a Viktorie Hanzelková. 13 bodů týmu připsala i žákyně Adéla Tkáčová.